Píči a máme tady srpen a to je srpen, měsíc, který je letní, je krásný. A na začátku měsíce proběhne novoluní ve znamení lva 4.8. Vy se věnujte rodině, vy se věnujte svému bydlení, vy se věnujte tomu, jak to máte v rodinných vztazích a věnujte se svému tělu. Vy si udělejte pořádek všemu, co souvisí s vašimi rodinnými vztahy a jestli potřebujete něco upravit ve svém domácím prostředí, tak to udělejte, protože právě teď je to vhodné období. Milí býci, když se tak dívám na to, co vlastně vy teďka máte jako za období, tak vám by se mělo dařit finančně. Doufám, že toho využíváte a že si také užijete druhou polovinu měsíce, kdy 19.8. bude úplněk ve vodnáři, který vás velmi překvapí a hlavně je to úplněk, který může udělat nějaké důležité, nebo můžete udělat důležité rozhodnutí v oblasti vaší kariéry. Prosím vás, kdybyste potřebovali třeba, nebo kdybyste měli takový pocit, že nevycházíte se svým vedoucím, nebo že se něco v oblasti vaší práce neděje tak, jak byste si to představovali, tak to nevadí, to je všechno jenom dočasné a čeká se na nějaké vaše rozhodnutí. Milí býci, vy dlouhodobě jste v období, ve kterém se mění kolem vás vztahy a lidé. Takže kdybyste chtěli návod, jakým způsobem